Děkuji a předávám slovo. Děkuji Soudruhu Šmejdovi. Tím jste se vlastně dověděli ty konkrétní oceněné, které jsem tady samozřejmě nepřivítal. A já si dovolím na závěr toho hlavního našeho bodu poprosit Soudruha předsedu KSČM, Soudruha Filipa, o stručné slovo. Děkuji. Vážení přátelé, paní pánové soudružky a soudruzi, dovolte mi, abych poděkoval za vaši práci. Ono to není nějak jednoduché. Víte, tady jsme před chvílí mluvili o trpělivosti. Je to velká věc. Člověk jen těžko přenáší přes srdce, když dlouhodobě na něčem pracuje a výsledek se nedostavuje. A tomu tak je zejména společenské oblasti. Nakonec Marx mluvil o tom a napsal o zpožďování společenského vědomí za společenských bytí. A v tomto ohledu je politika něco podobné. Dlouhou dobu něco děláte a výsledek se nedostavit a nedostavit. Já jsem tento týden poměrně spokojený člověk, protože před rokem jsem na základě rozhodnutí, které muselo být kolektivní, navrhnul, aby byl trestně stíhán dnes už bývalý prezident Nejvyššího kontrolního úřadu František Dohnal. A za rok jsme se dočkali v pondělí jeho pravomocného odsouzení. To se mi dlouho nestalo, že bych už za rok měl výsledek své politické práce. Většinou se dřeme a výsledek se nedostavuje. Když si vzpomenu na zákon o Národním parku Šumava, když tady vidím Honzu Zemana, čtyřikrát jsem ho předložil, ještě pořád neexistuje ten zákon. Když si vzpomenu na zákon o horské službě, neexistuje taky. A když si podívám na to, že dnes se mluví o tom, že bude souzen Vít Bárta a pan poslanec Čkárka, a když budou odsouzení, tak se zase nic nestane, proč budou pobírat poslanecké platy, protože neplatí to ustanovení, které bylo ještě ve federálním shromáždění, že pravomocným odsouzením končí mandát poslance. Víte, a když si vzpomenu, když jsem to psal poprvé, tu ústavní změnu, a když jsem se o to pral s plným nasazením a s každým novým volebním obdobím jsme to znovu a znovu navrhovali, jestli jsem to byl já nebo někdo jiný z poslaneckého klubu KSČM, to není v tuhle chvíli podstatné. Podstatné ale je, že když máte tu trpělivost, máte schopnost vnímat tu realitu, tak nikdy nepřestanete bojovat za spravedlnost. Za sociální spravedlnost, za věci, které jsou vlastní skutečně lidskému bytí. To není žádná fráze, protože pro některé je podstatou života zisk, ale pro většinu lidí je podstatou jejich žití práce, protože tím se odlišují právě od zvířat, které věnují ten svoje žití ve skutečnosti jenom zajišťování potraviny a svých potřeb. V tomhle ohledu je naší potřebou i to, abychom žili ve společnosti zase v uvozovkách jako lidé, tedy jako pro společenský. Děkuji tedy klubu společenských věd, že se ujal té nelehké role, ocenit ty, kteří se nevzdali, kteří trvale pracují na tom, aby ti, kteří poctivě pracují, se dočkali také alespoň slovního ocenění a uznání kolektivu, který není kolektivem jejich nejbližších, ale je to kolektiv, který vnímá, co to je společnost, co to je společenský pokrok a co je to skutečné lidství. Není nic našího, než sebrat se a jít. Nejsložitější je sebrat se a zůstat. A vy jste zůstali věrní sami sobě, věrní svým myšlenkám, věrní své práci a za to si zasloužíte poděkování. Děkuju vám.
děkuji sourozenci Filipovi, který uzavřel tu nejdůležitější a nejslavnostnější část dnešního sezení. Ale my, jak jste slyšeli v úvodním slově Zora Vacka, máme ještě jednu takovou akci, ona je spíš vnitroklubová, protože každý rok vyhlašujeme anketu, co se stane v daném roce, a na to odpovídá celé velké množství prostě našich členů i sympatizantů a podobně. O průběhu ankety za minulý rok a jeho výsledcích přednese Slezského soudu Mišovič, který je hlavní organizátor a vždycky vlastně autor většinou těch zásadních otázek. Takže vážení přátelé, stejně jako v minulých letech v tomto období, i letos, už po 14. se dostáváme k vyhlašování výsledků ankety, co bude za rok. Naše anketa je zaměřena na hodnocení událostí v oblastech života společnosti, politické, ekonomické, sociální, kulturní i sportovní. V tomto ročníku jsme zaznamenali 47 účastníků, kteří odpověděli celkem na 20 otázek. Jaká byla úspěšnost při posuzování jednotlivých tematických oblastí? Nejúspěšnější byli účastníci ankety při odhadu událostí na naší vnitropolitické scéně. Na otázku, zda vydrží do konce roku 2011 vláda pravicové koalice, odpověděl kladně 80% účastníků ankety. Ještě vyšší podíl kladných stanovisek, 90%, zazněl v odpovědích na otázku, zda v průběhu roku 2011 začne projednávat vláda a parlament penzijní reformy. Na úrovni 70 až 80% se objevily odpovědi týkající se vítězky ankety Český Slavík v kategorii žen a projevu nespokojenosti zaměstnanců prostřednictvím stávek a demonstrací u nás. Velký teroristický útok v některé části světa nepředpokládalo 64% účastníků ankety. Další správné odpovědi se pohybovaly na úrovni kolem 50%. Konkrétně 47% účastníků uvedlo, že skutečný deficit státního rozpočtu na konci roku 2011, deficit České republiky, bude na úrovni 143 miliard. Více než 50% hranici dosáhla ještě odpověď o šancích našich fotbalistů na postup na mistrovství světa v Evropě. Více než třetina respondentů správně posoudila výši mýtného za rok 2011 a zvýšení počtu obyvatel v České republice ke konci roku 2011 ve srovnání s rokem 2010. Odpovědi na otázku, zda vydrží vláda Ivety Radičové v roce 2011, uvedla správnou odpověď čtvrtina účastníků ankety. Jediná otázka, na kterou nezazněla ani jedna správná odpověď, se týkala vítěze mistrovství světa v hokeji v roce 2011. Finské mužstvo neuvedl žádný vstupující. Letos tedy stačilo k vítězství 15 správných odpovědí a do tohoto počtu se vešli 4 účastníci. Přečtu, 2 jsou přítomní, přečtu je a poprosím je, aby si přišli předzít cenu. Takže prvním z vítězů je docent Ivo Látal. To není všechno. Jako vždycky. Dalším vítězem je doktor Miroslav Prokeš. Analytika.
Máme dva nepřítomné vítěze, doktorku Jitku Haverovou a inženýra Jiřího Jíru. Ty převezmou ocenění při nejbližší příležitosti. Na dalších místech se umístili Václav Matoušek, Eva Atasi, Stanislav Hendrich, Pavel Ambroš a Vladimír Náspěvník. Na to další umístění stačilo 14 správných odpovědí. Všem úspěšným účastníkům ještě jednou blahopřejeme a upozorňuji, že do 29. máte možnost zaslat své anketní lístky, abyste se případně ocitli mezi vítězi příští rok. Takhle, já mám jeden dotaz a jednu připomínku. Dotaz je, počítali jste přepadení Libye za velký teroristický útok nebo nikoli? To je ten dotaz. A ta připomínka, anketě na letošní rok se i otázka nezaměstnanost, ovšem není uvedeno, v kterou metodice měření, jsou tři metodiky měření. Mám problém, je to je trošku, je ta otázka měla být většinou v jaké metodice. Určitě, protože se to dost slyší. Určitě se na to podíváme a posoudíme, jakým způsobem. Je to i ta slovenská vláda, protože ona sice existuje. Ano, ale padlo. To je jednoznačné, tam není diskuze. Samozřejmě tady jsou metodiky ministerstva práce sociálních věcí, statistické úřadu. Jasně, ale já myslím, že ty metody nebo ta čísla konečná u... Oni se liší dost totiž. Já vím, že se liší, ale víte, jedna otázka nerozhoduje, tam rozhoduje více otázek a vlastně se ukázalo, že ten 15 dobrých otázek přináší vítězství. Takže děkuji. Děkuji za to Mišovičovi. Já bych znovu připomínal všem ostatním, už se nám začínají scházet odpovědi na anketu. Mohou být dodány jak v elektronické podobě, tak i v písemné, ale to je celkem i druhá. Já jenom bych malinko si dovolil doplnit, co Honza nezdůraznil, že soudruh Prokeš je po čtvrté vítězem, po páté vítězem, takže prosím vás, pokud jsou tady, samozřejmě tady předseda, možná jsou tady vyšší funkcionáři ústředního výboru, využijte jeho schopností. On ví, jak všechno dopadne. Otázka je, jestli to náhodou není ten, který to právě všechno ovlivňuje. No ale to je jenom už jako mimo takový slavnostní rámec. Takže prosím vás, všechny ceny ocenění bylo rozdáno. Následuje diskuse, debata, vyjádření případně oceněných nebo kohokoliv z vás. Co bych procházal se nás? Jestli by třeba pro ty, co vyhrávají stále, byla i jiná než jenom spotřební cena, nějaká třeba nepřenosná zlatá soška, jo? Protože by jistě byl motivační jako vyhrát třeba třikrát za sebou hat-trick pro jiné účastníky. Ten Karel nechtěl, aby vítěz byl kvůli zlatý sošce vykradem. To je jako... Bohužel není tak finančně dotován, aby si mohl dovolit, protože já bych okamžitě navrhl, aby to byla zlatá soška našeho dlouholetého předsedy soudu Havacka. On by se strašidelně zlobil, ale máme naše příklady. Takže možná něco abstraktního by taky šlo. Takže prosím, chce někdo ještě do diskuse zeptat se, připomenout, navrhnout? Já bych chtěl. Takže, Sorvacek, prosím. Já se nelásím k tý zlatý sošce. Ale prosím, když Procházka nám dá na to finance, sežené, tak příště. Ano, příště my vlastně tady otevíráme možnost k dalšímu takovému hodnocení v roce 2014. Můžu technicko? Ano. Já jsem včera v Liberci na okresní konferenci dostal takový diplom, jaksi REACHe, jo, tam velký REACH jako KSČM a REACH jako je to udělaný jako plaketa, ale na pavésce, dřevěným to je jako, tak nebyla špatná, jako kdo nejvíc vyrejvá, jako že dostal takový ocenění. To je krásně. Já na to hned
Hned na to můžu navázat a rád bych, kdyby kromě mě vystoupili třeba ti, kteří ty ceny dostali a řekli nám, jak to vlastně dospěli k tomu, aby se teda takto prosadili. Když navážu, tak chci říci, jak reagoval několik zajímavostí, jak reagoval na moje oznámení profesor Zdeněk Hába. Telefonem před asi týdnem říkal, no jo, ale já na ty ceny zas tak moc nedám. Říkám, to říká ekonom. No tohle to říkám z čistě ekonomického hlediska. Takže Hába sám vyjádřil takovou mírnou skepsi, nicméně, ale co nám nakonec napsal, to jste slyšeli. Jsou velice zajímavé odezvy těch, kteří se dozvěděli předem, jak budou, za jakých okolností budou oceňováni a čím, kým a tak dále. Vím jednu takovou, znám takovou jednu zajímavou drobnou telefonickou vzkazku s Ilonou Švihlíkovou. Víte, o koho jde. Dneska se nemohla dostat, protože má důležité také vědecké jednání na fakultě, kde působí. Ilona Švihlíková na to reagovala velice spontánně, na to moje oznámení, že nikdy žádnou cenu nedostala. A když jsem jí řekl, že na to zase tak kormoc času třeba neměla, protože to je cena pro mladé do 35 let, tak řekla, jo, to jsem ráda, mě bude až v říjnu. Tak to. Nebo byly tady také naši ocenění typu soudruha Fajta z Rokyca, který řekl, ano, přijdu, ale vezmu sebou manželku. Takže vítám soudružku Fajtovou. Ano, Tomáš Hejzlar, to je velice osobitý člověk, který reaguje na cokoliv různě, takže ani nevíte, kde jeho repliky a kde jeho projevy skončí. Jsem zvědav, co nám řekne dneska. Tomáš Hejzlar samozřejmě i hned reagoval tak, že si to nezaslouží, protože on patří mezi ty nejskromnější a že tedy i bez té ceny by to šlo, ale když už teda jinak nedáte, je tady. A hned dostal úkol, že? Dostal úkol, protože za každou iniciativu má být člověk spravedlivě potrestán. A ty jsi připravil na každý úkol? Hnedle. Včetně překladu do čínštiny, jo? Ne, tak to ne, to je můj úkol pro mě a ten opravdu vyjednávám, jo? To beru jako vážnou věc, to je věc, kterou řešíme už další dobu a s nástupem nový první tajemnice čínské ambasády se blízká na lepší časy. A jestli to bude tahle knížka, nabídli jsme jich pět a na této dost teda mi záleží. Fakt jako, a nevím, jestli to klapne. Nejvíce překvapen byl soudruh Petr Dinuš. Když jsem mu poslal mail minulý týden, tak bleskově odpověděl v té podobě, jak jste tady slyšeli od tajemníka poroty soudruha Šmejdy, ale navíc ještě mi zavolal a omlouval se, že to opravdu nečekal a že opravdu, a že kdyby mohl jenom tak přijede až do té Prahy, ne do Brna, nakonec jsme se shodli teda na to Brnu. Čili vidíte, že ty Slováci opravdu spontánně reagují a mají k nám i takovýto vztah, za kterého si velice vážíme. My jsme zařadili do těch oceněných prací i práci Jana Mišoviče. K tomu bych chtěl říct, že když bylo řečeno, že dostává Jan Mišovič a kolektiv, že ten kolektiv jsem taky já. Totiž jde o ojedinělou encyklopedickou práci. Encyklopedie se dneska nosí, to soudruh Žrout jako vedoucí generální ředitel této knihy Šmerovi ví velice dobře, protože v těch encyklopediích lidé nalézají rychle to, co právě potřebují.
Ta práce vznikala, ta encyklopedie od A do Z ve výzkumech veřejného mínění vznikala dlouhou dobu, několik let. Je potřeba říci, že dvě nakladatelství tu práci odmítly vydat. Až teprve Orego Praha knihu velice dobré úpravě vydalo. Je to práce, řekl bych, interdisciplinární. A oni všechny ty práce mají více méně interdisciplinární charakter. Dneska už velice těžko najdete nějakou práci zaměřenou jenom na jediný obor. My jsme se třeba nad prací Sudra Fajty v Porotě i v výboru zamýšleli nad tím, jestli to je historie, nebo politologie, anebo filozofie. Nakonec jsme tady napsali, teda, že to patří do různých oborů, a tak to je téměř s každou prací. A ještě jeden zajímavý rys je tady patrný u téměř všech těch našich odměněných děl. To je týmová práce. Většina z těch prací má týmový charakter, tedy to, že se na této práci podílelo víc lidí. Já jsem se například podílel asi 5 hesly, Honzovi, a zatímco těch hesel tam je asi 100, 200, přes 200, kolem 200, takže nepatrný díl, ale v tom kolektivu nás bylo asi 8. Takže tak bychom mohli hovořit i dál. Když jsem mluvil s Rudou Převrátilem, překladatelem kybersocialismu, tak jsme ti autoři, Angličané to jsou, že ano, napsali ten kybersocialismus, jmenují se, jestli to čtu dobře, Kokhot a Kotrel. Kokšot a Kotrel. My jsme dokonce měli Rudu tady, teď nevím, jestli tady nebo vedlejší místnosti, v diskuzi na besedě o tomto díle. Já jsem Rudu zachytil mimo Prahu, tedy na baráku, jak se říká, ne na tomto baráku, ale na baráku na venkově. Takže jsme se dohodli, přijel, vidíte, i z dálky, a tím spíše si právě i těchto prací, i té vaší účasti tady ceníme. Když jsem říkal o tom, když jsem hovořil o tom ještě k těm zajímavostem, že nezáleží tak na velikosti toho díla, ale na tom, co v tom je, tak bych vám mohl porovnat. Toto je ta nejmenší kniha oceněná hlavní cenou Babice. Autora jste měli možnost vidět. Sodruh Kábele to dal dohromady, tu knihu napsal, sepsal s velkým úsilím a řekl by, že to je přímo detektivní práce. Ale třeba o tom bude hovořit. A za největší, a toto je jenom třetina práce Sudra Bártíka, ano, to je ten na konci stolu, a jmenuje se Pamětní desky na území hlavního města Prahy. Ale to má ještě další dva díly takovéto. V tom jsou pamětní desky s texty, s popisem, barevně vyvedené. Je to dílo, které by stálo za to určitým způsobem publikovat. Zatím to máme v této podobě. Uvidíme tam. Vyzývám všechny ty, kteří napsali a chtějí psát dále, i ty, kteří zatím nenapsali, aby vydávali. Čím dál, tím víc. Právě proto, aby se ty myšlenky, jak jsem říkal před hodinou, dostaly mezi lidi. To je to podstatné. Děkuji za slovo do rozpravy a další, pokud byste já bych chtěl poděkovat za ocenění a chtěl bych říct takovou malou epizodu z té práce kolem případu Babice. Já jsem se účastnil akce, kterou dělal do českého pohraničí v Babicích k 60. výročí té události, které jsem psal, a mě zajímalo, jak to přijme do prostředí, kde se to odehrá. Byl jsem strašně zklamaný, protože krom těch, co tam přijeli autobusy z různé části republiky, z místních občanů tam nebyl ani jeden. Doby byly zavřeny, nikde se neobjevila živá noha.
ta akce probíhá důstojně. Sám starosta obce přijal zájemce, aby se podíval i na tu místnost a tu školu, kde se ta záležitost odehrála. Ani on nepřišel na tu událost. Teď tam oznámili, že jsem napsal knížku, tak ty zájemci, jako tam byli zájemci, jako tam je. A já jsem si uvědomoval, co to způsobí v té obci, jestli ta obec tu knížku vůbec přijme, jak si naloží, jestli ji neodvrhnou jako něco, co je naprosto nepřijatelné pro tu obec v současné době. Tak jsem napsal dopis zastupitelstvu. Napsal jsem jim, že když jsem tu práci psal, myslel jsem taky na ně, protože v každé době bude obec vzpomínána, když pozitivně nebo negativně, s tím případem, který se tam stal. A kde jinde, než u těch svých lidí, kteří s nimi žili, s těmi popravenými, by měli hledat oporu pro očištění své osoby, nebo těch osob, těch lidí, a toho případu celého. Vzal jsem jednu knížku, napsal jsem tam tu adresu, tomu zastupitelstvu obce, a čekal jsem, co se bude dít. Byl jsem milé překvapen a myslím, že to je potěšení pro nás. Protože asi za 3 neděle jsem dostal zprávu, že zastupitelstvo mě děkuje, že jsem tu knížku napsal, a že se k ní zastupitelstvo hlásí. Což teda pro mě je neocenitelná záležitost. To je všechno. Děkuji. Prosím, měl-li by ještě někdo do rozpravy svoje vyjádření s oceněním, s hostů? Vypadá, no prosím, co Rufe. Dobrý večer, vážení soudruzi. Já bych chtěl především poděkovat tady, i když tu není někdo přítomný z nakladatelství Futura, že byla moje kniha vydána v nakladatelství Futura, čím splněla samozřejmě jednu z podmínek, aby byla oceněna. Byl jsem překvapen tím oceněním a chtěl bych poděkovat především porotě, protože to bylo asi pro ní dost těžké vším tím, co bylo napsáno, i to, co jsem napsal, chce jaksi nějakým způsobem prokousat. Z toho ocenění si vážím zejména z toho důvodu, že ta knížka nevznikla na akademické půdě, anebo tedy v nějaké studovně, spíše ve volném čase mezi třísměnným zaměstnáním, které vykonávám jako topič, až jsem tedy absolvent pedagogické fakulty a filozofické fakulty tady Univerzity Karlovy v Praze. A chtěl bych říct, že ta knížka byla určitým, pokud jste se k ní dostali, nějakým způsobem vyvrcholením toho, nad čím už jsem přemýšlel od zhruba tak někdy 85. roku, kdy jsem si přečetl Ohlinina, stát a revoluce, a kdy jsem si musel dávat sám sobě a posléze i funkcionářům tehdejším, jsem se snažil dát otázku toho smyslu, jak to Lenin myslel, když říkal, že jestliže všichni se budou podílet na řízení státu, takže už se kapitalismus neudrží. A jak v souvislosti s touto myšlenkou vysvětlit tu myšlenku, která do nás byla vkládána v 80. letech o vedoucím posilování strany, jak to tedy s tím souvisí. A to mě vedlo tedy k myšlence, já se netajím toho, co v té knižce píše, samosprávy, jsem stoupenec samosprávy, tedy chci tím říci, že předpokládám, že někdy v budoucnu bude toto zřízení překonáno samosprávným společenským zřízením, že předpokládám, že nastane akce nebo událost, o které lze říci, že to bude akce